chytřejší a ještě lepší astronautka. Co pak zbude pro mě? Když ty jsi lepší, než jsem já, kdo tedy vlastně jsem? To jsem... Už zase ty brzdy. Nestalo se něco s gravitací? Myslíš? A jak se na to přišla? Ahoj lidi, menší potíže s naší umělou gravitací. Brzy ji budeme mít zpátky. Do té doby si užijte vznášení. Menší potíž? Páni, tohle nezní moc dobře. Scooby, co to provádíš? Užívám si vznášení. Můžeš plavat bez namočení. Jasně, máš pravdu. Tak jim ho? Tak co říkáš, kámo? Umíš si komu zpívá? Mohli jste vidět s názvem Scooby-Doo až celý v našem díle.